Educanet Praha přichází se zcela novým středoškolským programem Next Gen Connect. Jedná se o třetí pilíř naší Next Gen koncepce pro gymnázia a představuje její plně distanční variantu. Jde o unikátní formu studia, která kombinuje českou maturitu s možností mezinárodního programu AP Capstone Diploma. Next Gen Connect není pro každého. Je určen těm žákům, kteří mají ambice a chtějí na sobě pracovat, ale zároveň potřebují větší časovou flexibilitu. Ideální je pro ty, kteří například vrcholově sportují, žijí v zahraničí anebo se naplno věnují umělecké či jiné činnosti. Každý žák má přiděleného osobního asistenta, který mu pomáhá s organizací, je neustále k dispozici a funguje jako každodenní podpora při zvládání distanční výuky. Zároveň je mu samozřejmě k dispozici zkušený tým učitelů. Co žáci získají? Ucelené gymnaziální vzdělání, českou maturitu a možnost AP Capstone Diploma, prestižního programu s mezinárodní platností. Registrujte se na některých z našich dnů otevřených dveří a zjistěte o programu Next Gen Connect víc. Rádi vás poznáme.